morning. You have been in suspension for 50 days. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be... Takže čau lidi, vítejte u nové série z Portal 2. A jo, máme tady Portal 2. Takže, jasný, já jenom ještě možnosti zvuk. Tyčku, víc to se to zastavím. Zkusím OBSko. Jo, je to v pohodě. Jasný. No nic, budu moc rád, když dáte like a odběr. A také budu rád, když dáte like a teda, kteří odběr, ale odběr na YouTube kanál Borec191 Extra, protože jsem tam teď rozjel sérii z Hypixel Skyblocku. Už to má asi 7 dílů, že jo, mohli bychom nějak ještě to, abyste tam dali like, což budu rád, a my jdeme pořádně na hru. Tak. Jasný. O. Oh. Kapitola 1. OK. OK. Jasný. OK, tohle začíná hodně zajímavé. What the fuck? Ano, slyším tě, vole. Já po některém měsíci po... Ty jsi tam byla trošku dlouho. Blablabla. Jasný. Starosti, no vlastně, jestli se dělá starosti, tak se do toho drž, protože právě starosti jsou tady správná reakce zjistit. Rozumím tomu, tam chápeš, da. Ano. Ano. Já jsem právě se poskočil, ale... Halo? Jo, jablka. Konečně dobrý mluvení vetr, ty vole. Proč tě vyskočilo, holo? Let me out! No nic, jdu na to. Dobře. Je imagem želí tam. Na čem to drží, by mě zajímalo. Mě zajímalo, na co to drží. Dobře, zajímavý, I guess. Jo, tady to mě drží, oh, I see. Vlastně ještě mě zabíte, ne? Vole. A? Ok, I guess. Jedna stará testovací dráha, je tam nějaké vybavení, které budeme potřebovat. Dostali, tohle vypadá jako taková cesta, něco, co prav se. Niu! Není to taková cesta, co jsme vyřešili jednu záhadu. To je trochu těžší. Niu! O nic, tak po třetí. What the fuck? Počkej, ale pokud já chci...
fotit ty. Tak, sorry, dělám screenshot. Tak. Budíček. Oh! To jsou ty. To jsou ty, jako bylo v jedničce. OK. A. Jo, takže to bude úplně to samý. Jako... Ta? Jasný, tohle rozumím. OK. OK, ten výtah je jiný. Nice. Já jsem si vůbec nespojiloval ten příběh té dvojky, takže vůbec nevím, o co go. Takže... Co to? You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the mutants inside your head. Jo, já je takhle. Jo, jasně, rozumím. To jenom prostě přepínalo portály, jo, jo. Jo, jasné, rozumím a chápu. Jasný. OK, OK. Tak, jdeme na další. Tak tady máme další patro. Vypadá hezky, kámo. Kámo, z té grafické strany to vypadá nádherně. Pít. Jako nebudu kecat, ale lek jsem se. Čau, portál Gano. Ej, máme portál Gano. Máme portál Gano. Yes. Finally. Jasný. Jo. Jo, počkej. I have a... Jo. Mně to nedošlo, že to je za... Jsem retard. OK. Zajímavý výtah, nebudu kecat. Dost zajímavý výtah, dobrá. OK. Dost zajímavý. Ono to jde i ve dvou, já bych to pak... Tak, zajímá mě, jak to bude vypadat ve více rolech. Nice. No tak to počkat. Hele, hop. No, jednoduchý. Co děláš, kámo? To je jednoduché. Okej. Okay. Bum. Sakra. Počkej. Oni tu jsou dvě. Já to mi mohlo dojít, kámo. Jo. Tak se jako... Jo. Jasný. Chápu, rozumím.
Uky rouky. Tam to vypadá fakt strašně pěkně. Jako z té grafické stránky. To vypadá nádherně. Amo. Tak. Na dalším levelu. Takže bum. Pae 5 cesma. Ale bude. No jasný, to mi je jasný, že tady to nejde. To ale. Tady nejde ani nic pick upnout, ale. Aha. Komu, jo. Víte co? Nic se nestalo, jo? Budem dělat, že se nic nestalo. Já jenom teď jsem trošku confused, nevím. Jo, dobré, to droplo tu, OK. Haha, ty čure. Jo, takhle, ona je jenom jedna. Počkej, počkej. Aha. OK. OK. Dobře. Jsem se někam... Jasný. Co někam dostávám. Pochopil jsem to, jasné. Tak. No nic, uděláme asi, nebo půjdeme do portálu, teda do portálu, do elevatoru a ukončíme to pro dnešek. Pro dnešní videjko. No pro dnešní díl, pardon. I'm retarded. Kind of. Kdyby teďka. Tak. Kam? Víte co? Nebudeme se rovnou spoilovat kam, nebo co tam budeme dělat, jen to pro dnešek ukončím. No nic, díky, že jste se koukali. Sdílejte, odepírejte, komentujte a zatím bye bye.